Až kde je už zbožovanej. Tady se z toho spadnu. Co musí rozbíhat? Bez rozbíhatu. Takže bych nějaký jiný. A bez rozbíhatu. Pojď ale pojď! Pojď Aleši! No čo, na rozdíky, no, tak to! Gladiátor! Dívej se, proběhne! Běží nějak rychle, sakra. Teď se spadne, ty paní, vole. Ono to spadlo. A jo, on spadne. Ty vole, dobře to dal. Pojď, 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 Let's go.